Čo židle? Co, jak se nastavuje? Tak budeš si jut! Čo? Čus lidi, máme tady další nové videjko, opět skoro po týdnu. Nice. Na co by si chtěl tady zaměřit, by bylo vlastně, co budu natáčet na tenhle YouTube kanál. Tak samozřejmě chtěl bych se zaměřit na takové challenge. Pokud znáte, tak uvidíte tady v obrázcích. Takže na takové challenge, pak jakoby v těch challengech by bylo spočítovalo třeba i ty hry, jak je ten handball, nebo vlastně ty tresty, kdo by spíš, pravda nebo lež, a takhle, aby jsme měli jasno, co budu tady natáčet. Budu mít jenom tři kategorie, co budu natáčet. Budu natáčet ty challenge s Terkou nebo s nějakým dalším hostem. Další by bylo další kategorie, to bude druhá. To bude vlastně takové tipy na Android, jak teď jste viděli, že jsem teď něco natočil, takže tipy, nějaké třeba nějaké zajímavé aplikace na mobily. A třetí téma, nebo téma kategorie, by bylo vlastně recenze, nebo vlastně tak unboxingy, recenze. Samozřejmě, že by se zahrnul i Xiaomi recenze, unboxingy Xiaomi, nebo nemusí to být zrovna Xiaomi, ale chci tam dávat jasně takhle unboxingy, recenze a prostě chápete. Tak prostě tyhle ty tři kategorie, chci se hlavně na tohle zaměřit. Na tyhle ty tři kategorie, takže mám v plánu to rozjet trošku nějakým lepším stylu než bohužel na nepovedeném Nigdanory TV. A jako tam samozřejmě vyšlo taky videjko nové, takže určitě koukněte. A co mám teď v plánu pro vás, tak mám v plánu natočit vám unboxing a takovou, nebo spíš unboxing a zároveň takovou recenzi v jednom o Xiaomi lampě, o Xiaomi LED pásku. A pak vlastně ještě unboxing o vlastně takového taky stojan na monitor. Že ten monitor mi bude viset ve vzduchu, něco jak máte telku na zdi. Takže na tyhle ty tři videa, na tyhle ty tři komponenty, na tyhle ty tři věci vyjdou určitě videa. Ale ty videa vyjdou během příštího týdne. A co se týká challenge s přítelkyní, s Terkou, to by mělo být o víkendu, o tomhle víkendu. Takže máte se na co určitě těšit. A chci se zaměřit na ty Xiaomi novinky, Xiaomi News. To bude v kategorii 3. To bude taky komplet všeho, recenze a novinky. A jo, to by bylo všechno. Tak tady máte takový rychlý přehled, co budu natáčet, tyhle ty tři kategorie. Toho se budu držet. A jinak ostatní videa budou vlastně na Nigdanory TV. Tak se zatím mějte, užívejte pátku, máte přece víkend a zatím čus a vidíme se u dalšího videa.